Tak dnes se spolu podíváme na vedlejší věty příslovečné a vyzkoušíme si prostě, jestli se v nich orientujeme. Jde mi o takové věty, jako je účelová, podmínková, přípustková, já nevím, místní, časová, uvidíme. Jo? Tak začneme jednoduše, máme tady několik vět. Takže najdeme vedlejší větu a určíme její druh. Jestliže mi hrozí špatné známky, učím se hodně. Vedlejší větou je ta věta první. Jestliže mi hrozí špatné známky, teď se na ní musím nějak dobře zeptat. Učím se hodně. Za jaké podmínky se učím hodně? Pouze tehdy, jestliže mi hrozí špatné známky. Kdy? Za jaké podmínky? Protože když mi špatné známky nehrozí, tak se prostě neučím. Jedná se tady o vedlejší větu příslovečnou, podmínkovou. Takže vedlejší věta příslovečná, podmínková. Popojedeme. Tak, další souvětí. Došli jsme až tam, kde je studánka. Kam jsme došli? Došli jsme tam, kde je studánka. Vedlejší věta je tedy tato. A zeptali jsme se kam. Ptáme-li se kam. Jedná se o vedlejší větu. Příslovečnou, místní. Výborně, vedlejší věta, příslovečná, místní. Ptáme se kam. Tak další. Budu-li mít teplotu, půjdu k lékaři. Kdy půjdu k lékaři, když budu mít teplotu? Za podmínky, že budu mít teplotu. Pokud nebudu mít teplotu, k lékaři nepůjdu. Takže zase jedná se o vedlejší větu, příslovečnou, podmínkovou. Možná by nám tady mohlo pomoci, že v podstatě ta příklonka li víceméně tu podmínkovou větu vždycky označuje. Takže mám-li li, můžu si být jistý, že se jedná o podmínkovou vedlejší větu. Tak, můžeme jít dál. Vybereme si nějakou hezkou barvičku a popojedeme. Spal tak tvrdě, že ani neslyšel zvonit budík. Jak moc tvrdě spal? Tak, že ani neslyšel zvonit budík. Tak, vedlejší věta je tato. A ptali jsme se, jak moc. Jedná se tedy o vedlejší větu příslovečnou, měrovou. Jak moc? Je to míra. Jdem dál. Když budeš mít pěkné známky, dostaneš nové kolo. Kdy dostaneš nové kolo? Za jaké podmínky? Pokud budeš mít pěkné známky. Vedlejší věta je tedy ta první. Opět jsme se ptali na podmínku. Za jaké podmínky dojde k tomu, že dostaneš nové kolo? Jedná se tedy o vedlejší větu příslovečnou, podmínkovou. Vedlejší věta příslovečná, podmínková. A můžeme jít dál. Když hodiny odbíjely 11, návštěvníci se začali zvedat k odchodu. Kdy se návštěvníci začali zvedat k odchodu? Když hodiny odbíjely 11. Ptáme se kdy a tentokrát nemáme na mysli podmínku, ale máme na mysli čas, protože se prostě zvedli v 11 hodin. Jedná se o vedlejší větu příslovečnou, časovou. Když přijdeš domů, zavolej mi. Kdy mi zavolej? Zavolej mi, když přijdeš domů. Takže tahle věta je vedlejší. Je to vedlejší věta. Ptali jsme se, kdy máš zavolat, až přijdeš domů, což je vlastně taky čas, takže jedná se o vedlejší větu příslovečnou, časovou. Tak, příslovečná, časová. Do hor odjel sám, přestože jsme ho důrazně varovali. Tak, tady se dostáváme zase někam jinam, kde jsme ještě nebyli. Do hor odjel sám, přesto tam odjel sám, navzdory čemu tam odjel sám, navzdory tomu, že jsme ho důrazně varovali. Čili vedlejší větu máme tady a ptáme-li se přesto, navzdory čemu, tak se jedná o vedlejší větu příslovečnou, přípustkovou. Vedlejší věta příslovečná, přípustková. Třeba, že byl sníh již mokrý, ještě se lyžovalo. A to máme podobný případ. Lyžovalo se ještě navzdory tomu, že byl sníh ještě mokrý. Třeba, že byl sníh ještě mokrý, přestože byl sníh ještě mokrý. Opět se jedná o vedlejší větu příslovečnou, přípustkovou. Tak, můžeme se podívat na další.
Já samozřejmě předpokládám, že si ty věty zkoušíte rozebrat sami, že si na začátku video zastavíte, všechny věty si určíte a potom je teprve s námi kontrolujete. Tak. A můžeme jít dál. Tedy, ačkoliv bylo venku hodně zima, nosil ještě tričko a krátké kalhoty. Opět, přesto nosil to tričko, přestože byla venku ještě hodně zima. Ačkoliv. Opět se jedná o vedlejší větu příslovečnou přípustkovou. Aby se dopátrali pravdy, museli vyslechnout hodně lidí. Museli vyslechnout hodně lidí proč, za jakým účelem, aby se dopátrali pravdy. Takže proč? Za jakým účelem, aby se dopátrali pravdy, jedná se tedy o vedlejší větu příslovečnou účelovou. Pokud se na tebe dozvím něco nepříjemného, tak to schytáš. Kdy to schytáš? Pouze tehdy, když se to na tebe dozvím. Jo? To znamená, vedlejší věta je tato první. A protože to je podmínka toho, aby ten někdo něco schytal, jedná se o vedlejší větu podmínkovou. Tak, a poslední. Nepojedu tam, ani kdyby mi nabízeli milion. Takže, navzdory čemu tam nepojedu? Navzdory tomu, že by mi nabízeli milion. Tak. Vlastně si ty věty vzájemně odporují. Tak. Takže se opět jedná o vedlejší větu příslovečnou přípustkovou. Věřím, že se vám cvičení líbilo. Pokud byste si chtěli podobných cvičení udělat víc, najdete je například v knížce, která se jmenuje Větné rozbory Express od Vlasty Gazdíkové. Já vám dám odkaz na stránky, kde tu knížku můžete pořídit. Je to například tady. A ještě vám ukážu, jak ta knížka vypadá. Tak, tady. To je ona. Najdete tam všechny podobné věty, rozbory, klíč a všechno ostatní, co potřebujete k tomu, abyste se správně naučili rozebírat věty vedlejší i věty jednoduché. A to je dneska všechno. Zase naschledanou příště.